Dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer zase u našeho unikátního večeru Cirkla Putika Alive. A tentokrát z prázdného, zavřeného a ještě asi několik týdnů stále zavřeného divadla Jatka 78. Dobrý večer vám všem, kdo nás pravidelně sledujete, i vám, kdo nás sledujete dneska poprvé. Co vás dneska čeká? Dneska jste zváni všichni, i odborná, i široká veřejnost, na tiskovou konferenci, která se bude konat právě za malou chvíli z našeho divadelního sálu. Tisková konference, kde se budeme bavit o tom, co se nám povedlo v posledních týdnech, co jsme zrealizovali, kdo se na tom podílel a hlavně, co nás čeká v následující týdny a možná i měsíce. Ale taky uvidíte představení, záznam představení Memories of Fools z 11. března, které se konalo právě tady na Jatkách 78 a hrálo se pro prázdné hlediště. Dámy a pánové, takže teď mi dejte jenom chviličku, abych oficiálně mohl zahájit tiskovou konferenci tím, že vylezu do výšin, kde se normálně pohybují akrobaté, ale já už jsem tohleto dávno zapomněl, tak mi dejte chvilku strpení. Můžeme začít. Začal bych 11. březnem. Odehráli jsme představení Memories of Fools pro prázdné hlediště a v ten okamžik vznikla aktivita Cirkla Putiky, Cirkla Putika Alive, cirkus pro všechny, všichni za divadlo. Jak přežít díky živému streamování, jak udržet vztah s vámi s diváky. Na tomhletom projektu se do dnešního dne na Cirkla Putika Alive podílelo a podílí stále 30 lidí. Vyjmenuju část z nich, Vítek Novák a Petr Husička za vedení Cirkla Putiky, režie Rostě Novák Vít Neznal, za finance Anna Lupěnská, grafik a animace Martin Sršeň, PR Jiří Sedlák, sociální média Jindřiška Zahradníková, dramaturg Jana Stárková, vedoucí produkce Michal Sikora, hlavní kameraman Jakub Jelen, scénografie Pavla Kamanová, šéf techniky Olin Procházka, šéf světel Jiří Maleňák, zvuk Jiří Jan Středa, omlouvám se Honzo, livestream Vít Trunec, Lukáš Kellner a takhle bychom mohli pokračovat dál. Takže tohle je velké díky všem 30, kteří stále drží naší kampaně naživu. A taky veliké díky všem divákům, vám všem, kteří nás už několik týdnů podporujete, protože se podařilo do dnešního dne získat podporu od 2023 virtuálních skutečných diváků a vybrali jsme 936 367 korun. Nevím, co k tomu dodat. Je to skvělý a vy nám dáváte možnost přežít i tohleto těžké období, ale dáváte nám hlavně možnost dál tvořit a dělat to, co umíme nejlíp. Dáváte nám možnost tvořit a bavit vás tím, co umíme. Tyhle ty peníze, které jsme vybrali, a jak jsem říkal před několika týdny, my za prvních 10 zrušených představení Memories of Fools jsme přišli o 1 400 000 korun. A tyhle ty peníze jsme se rozhodli nepokrývat na provoz naší kampaně, ale právě hlavně na tu tvorbu. Vytvořili jsme 13 unikátních večerů a investovali jsme 463 766 korun od Memories of Fools 11. března až po dnešní večer. Co se nám podařilo, nejenom, že jsme uvedli k vám představení, který nikdy v této podobě neměli spatřit světlo světa, takže jsme uvedli představení Family a představení Hit Tell the Difference, ale taky jsme vytvořili několik unikátních živých večerů, což bylo například večer s O2 Univerzum, kde jsme se bavili o představení Cesty a o jeho posunuté premiéře na rok 2021. Minulý týden jsme uvedli unikátní koncertní večer zde z prostoru Jatka 78 a vytvořili jsme ještě další aktivitu, což je homework, na který se režijně podílí Vítek Neznal a já. Oslovili jsme cirkusové umělce, nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí, kteří jsou motivováni i v těch domácích podmínkách tvořit. A každý týden v neděli uvádíme jejich domácí cirkusová umění v rámci
našich seriálů Homework. Za 13 pořadů bych ještě jmenoval určitě Backstage, koncert, a to už se vracím zpátky, takže tohle to můžu ping vyhodit. A tohle to, já nejsem specialista na online, ale mám tady důležitou informaci. Nárůst fanoušků od začátku karantény do dnes je o 3279, to znamená, že Cirkla Putika má 19350 fanoušků. Ale co je ještě zajímavější, a to je, kolik nás sledovalo lidí. My jsme ten první večer tady hráli pro prázdné hlediště, kam se vejde normálně 360 diváků. Ale vás ten první večer sledovalo 55 tisíc. Neuvěřitelný. Myslím si, když jsme tak počítali, že byste byli vyskládáni tady až po střechu, takže to je jenom ten první večer. Pak jsme se pohybovali v průměru okolo 40, 30, 40, 30, 20, 10, různě. Ale je to samozřejmě jenom na vás. A co se nám ještě podařilo, my jsme nejenom využili toho, že vy podporujete nás a my můžeme tvořit, ale my jsme chtěli podpořit taky někoho jiného. Podpořili jsme nejmladší novocirkusovou krev, soubory Cink Cink Cirk, Holektiv, Field Universe a Míšu Starou částku 28 000 korun, kluky z Rwandy, Future Vision Acrobat částku 20 000 korun, cirkusové lektory částku 12 000 korun a budeme podporovat aktivity Tomáše Slavaty částkou 150 tisíc korun v příštím týdnu, který spolupracuje s dětmi z dětských domovů po celé České republice. A teď se dostávám k tomu hlavnímu, a to je to, co vás a nás čeká v následující týdny. Příští týden nás čeká unikátní premiéra dokumentárního filmu Na krev v režii Erika Knopa. Tenhle ten film byl připravován pro kinodistribuci, měl mít premiéru v kině, ale Erik Knop sebral všechnu odvahu a tenhle ten projekt bude premiérovat online. Kinopremiéra nás bude čekat v pozdějších měsících, ale vy máte možnost tenhle ten unikátní film zhlédnout již příští středu od 8 hodin, kde bude oficiální slavnostní premiéra, které se my fyzicky v kině Lucerna budeme účastnit pouze ve 3 lidech, ale vy ji můžete sledovat od vás z domovů. Další 13. května nás čeká představení, kterým začala historie naší kampaně La Putika, ale nebude se odehrávat na jevišti, ale bude se odehrávat v jedné skutečné, reálné putice. 20. května vycestujeme z Prahy do Ostravy a budeme vystupovat v areálu dolních oblastí Vítkovice, kde se koná festival Colors of Ostrava. A my se budeme snažit oživit kulturou a tím, co umíme, tenhle ten industriální prostor. 25. května, kdybychom oficiálně měli přivítat prvního diváka u nás v divadle, tak otevřeme Jatka 78 veřejnosti a počtu diváků, který nám umožní vládní nařízení, což se snad dozvíme zítra. Za podpory všech hostujících kampaní, jako jsou Vostopět, Dekadencer, Cirkla Putika, Amerikánka v režii Viktora Tauše a podobně. A potom 8.6. proběhne zde na Jatkách, venku nebo vevnitř, uvidíme premiéra nového projektu Cirkla Putika, Kaleidoskop v režii Maxima Komara. A já tady dneska nejsem sám a dovolte mi, abych přivítal na tiskové konferenci taky další hosty dnešního večera. Prvním z nich je Lucie Medunová, která s námi spolupracuje od projektu Family a teď je jednou z iniciátorek Kulturu nezastavíš. Ahoj, Lucko. Ahoj, Rostě, dobrý večer. Dalším hostem je režisér Vítek Neznal, který se podílí nejenom na aktivitách Cirkla Putika Alive, režíruje Homeworky, ale právě režíruje i aktivity venku v rámci projektu Kulturu nezastavíš. A třetím hostem je Daniel Komarov, jeden z těch kmenových členů naší kampaně Cirkla Putika, který samozřejmě přijíždí jak jinak než hlavou dolů. A Dan Komarov je jedním z obsazení nejnovějšího projektu Kaleidoskop. A teď nastává... Dobrý večer. Teď nastává ta nejvtipnější okamžik, protože já jsem si na vás v rámci správné tiskové konference připravil otázky a ty tady samozřejmě nemám. Takže tohle to roztrhnu a budu teď lovit ve své hlavě. Já vím, že jsem měl připravenou první otázku na Lucku v rámci projektu Kulturu nezastavíš,
kdyby si měla charakterizovat pro člověka, který v životě neslyšel o Kulturu nezastavíš, jak by si tenhle ten projekt měla co nejstručnější podobě charakterizovat? Nevím úplně, jestli to je stručně, ale projekt Kulturu nezastavíš vznikl tady v Cirkla Putika, kdy jsme vlastně přemýšleli, jak se dostat blíž k lidem z televizních obrazovek a z počítačů a jak je vlastně potěšit v téhletý nelehký době tím, co umíme nejlíp, to znamená zpěvem, tancem, akrobací, koncerty a tak podobně. A vlastně nás strašně nadchlo, co se i v téhle nelehký době děje v Itálii a ve Španělsku, kdy ve Španělsku policajti jezdí po ulicích a vždycky vyskáčou z auta a zaspívají něco pro to, aby potěšili lidi v oknech a v balkónech a pak zase odjedou. Takže tím jsme se nechali inspirovat a vlastně našli jsme si svoje publikum v oknech a na balkónech. Vytipovali jsme si pár vnitrobloků, pár ulic, míst, sídliště, kde vlastně na nás lidi můžou nejvíc koukat z okna, z balkónu. A tam jsme začali dělat svoje čísla. A prvně jsme udělali třeba čtyři nějaké jako malé představení, samozřejmě s ohledem na veškerá vládní nařízení a tak, takže ve dva metry od sebe s rouškama a tak podobně, aby to prostě bylo bezpečné úplně pro všecky. No a strašně nás to nadchlo. Takže tím, jak my jsme byli nadšení, tak jsme nadchli i další lidi, nejen z Putiky, ale ze svého okolí a z okolí Putiky a další umělce. A vlastně stalo se nám, že ze čtyř malých představení najednou bylo 16 představení po celé Praze, což bylo úplně úžasné a vlastně je to pořád větší a větší a v tom spočívá podstata Kulturu nezastavíš toho projektu. Dotaz na Vítka. Vítku, dneska se právě x věcí taky událo a byl to tvůj nápad. Můžeš popsat, co se dneska dělo v rámci projektu Kulturu nezastavíš? Tak my jsme předali štafetu, co se týká vnitrobloků, nebo snažíme se tu štafetu předat, co se týká vnitrobloků a potok nama co nejvíc dalším umělcům. A dneska za nás jsme vyjeli především do tří světových stran z Prahy a vyjeli jsme na maloměsto, na menší vesnice, hráli jsme v domovech důchodců, hráli jsme pro dětský domovy a nebo prostě kde se to komu zrovna líbilo. Vítku, ještě ty jsi právě jedním z režisérů projektu Homework. Jsi zvyklý normálně na práci s režisérem a s hercem na jevišti. Jak se ti režíruje online, protože Jirka Kohout byl v Malaze, teď je v karanténě v Praze. Jaký jsou pocity z téhletý práce? Tak asi tou nejzásadnější změnou je to, že ty projekty, co běžně člověk připravuje, tak na ně má několik měsíců. Ty rozhodnutí, co činí, tak činí v řádu dnů, týdnů a tady je všechno spíš v řádu hodin, a což sebou samozřejmě přináší i to, že musí chrlit neustále nový a nový nápady a vlastně jsou ty věci mnohem zrychlenější než za toho běžného provozu. Druhá věc, která je prostě na režii jednou z nejzásadnějších, tak je komunikace a teďkon veškerá komunikace probíhá online přes Skype nebo přes telefon a samozřejmě, že spoustu z těch věcí zmizí. Jestli mi za normálních okolností herci říkali, že jsem příliš ukecanej, tak netuším, co by mi řekli na tu situaci teďkon, kdy vlastně jediná moje možnost je mluvit a mluvit a mluvit. Já samozřejmě potřebuju říct, že vysíláme teď v tuhle tu chvíli živě, takže vy máte možnost, ať už jste odborná nebo širší veřejnost, tak se máte možnost ptát nejenom mě, Dana, Vítka, Lucie, ale taky Štěpána Kubišty, který je na Skypeu, teď ředitel Jatek 78 a předseda Asociace nezávislých divadel. Za chvíli se se Štěpánem spojíme, takže pokud máte jakýkoliv dotaz a zajímá vás cokoliv, co se událo v uplynulých týdnech, anebo vás zajímá, co se bude dít v následujících týdnech, tak jsme samozřejmě tady pro vás a ptejte se. Já ještě na Dana. Dane, ty budeš teď v našem nejnovějším projektu, který bude mít premiéru 8. června. Jmenuje se Kaleidoskop, režíruje ho Maxim Komaro. A Maxim je ve Finsku, vy jste tady v Čechách. Kdy začínáte zkoušet a jakým způsobem ty zkoušky budou vedeny? My začínáme zkoušet, tuším, že příští týden mělo by to být 7. nebo 8. května. A začínáme zkoušet vlastně tím stejným způsobem, jako probíhá veškerá komunikace teďka. Začínáme zkoušet online. Maxim bude sedět vlastně ve svojí kanceláři v Helsinkách, před sebou bude mít laptop a přes
myslím si, že to program Zoom bude koukat do naší zkušebny a na dálku nás režírovat. Myslím si, že to má připravený tak, že nám bude moct skrz program nejenom dávat nějakou zpětnou vazbu tou formou poznámek, ale bude nám moct pouštět nějakou referenční hudbu a podobně. A vyzkoušíme si první režii divadelního představení prostě online. Jsem sám zvědavej. Můžeš ještě nám říct, na co se můžeme z těch cirkusových technik v představení Kaleidoskop těšit? No, my máme teda, jednak ještě bych zmínil, že kromě technik máme vlastně nový členy. Máme tam takovou trošku jako mladou krev. Já jsem moc rád, že se k nám dostává po vlastně skoro 10 letech toho účinkování trošku mladá krev, která nás už v prvním týdnu, kdy jsme měli možnost ještě předtím, než tohle všechno vypuklo, mít první laboratoř, tak je tam taková jako pěkná čerstvá energie a s tím přichází vlastně i možnosti nějakých nových disciplín, ale taková ta pro nás už asi nejzákladnější, nejzásadnější, my skáčeme na teeterboardu, na odrážecím prkně, ale tentokrát, pokud všechno půjde podle plánu a pokud zvládneme tu disciplínu natrénovat dobře, tak je tam prkno, který je svým úhlem vysoký jako já, má 1,80 m a mělo by se z něj skákat do nějakých 7-8 metrů. Teď jsme to rozbalili, začali na tom trénovat a je to takovej skoro lidský katapult, tak to je asi největší tahák zatím pro nás. Dane, děkuju moc. Ještě dotaz na Lucku. Lucko, kde si představuješ, že bude projekt Kulturu nezastavíš třeba za týden a kde si představuješ, že bude tenhle ten projekt třeba za rok? Tak za týden. Mně by se strašně líbilo, protože my jsme vlastně tak, jak jsme se sami nadchli tady interně v Putice, tak jsme nadchli jako spoustu umělců pro tenhle ten projekt a nejen jako lidi z Putiky, ale i vlastně jako naše spřátelení umělce. Začaly se nám ozývat i lidi, kteří vůbec nemají s Putikou nic společného a vlastně takhle se to nabaluje a mně by se strašně líbilo, kdyby vlastně k tomu projektu, který vznikl tady, tak kdyby jsme mohli předat štafetu dál, ideálně mimo Prahu, úplně komukoliv, kdo něco umí, aby vlastně začali dělat a bavit lidi a těšit je v rámci projektu Kultura nezastavíš. To znamená, že teď už to není projekt Cirkula Putika, ale je to fakt umělecká iniciativa, v rámci který můžou vznikat strašně krásné věci. Takže by mě hrozně bavilo, kdyby jsme třeba za týden zjistili, že pod projektem Kultura nezastavíš se odehrálo x představení v Brně, v Ostravě, v Jihlavě, v Boňkově, v Levíně, prostě úplně všude možně. A teďka zmiňuji tyhle ty věci, protože to je přesně, to jsou moje asi i srdcové místa a jsou to jak velký města, tak malinkatý vesničky a fakt si myslím, že tyhle ty věci se můžou dít úplně kdekoliv, kde jsou lidi a kde je někdo, kdo něco umí. My jsme dneska, My jsme dneska právě odehráli na místech, kam jste si nás vy diváci pozvali. A dneska jsem obdržel právě jednu z dalších zpráv, která je úžasná a já doufám, že se na mě Eliška nebude zlobit. Moc tě zdravím, omlouvám se, že tě ruším, mám na tebe velkou prosbu. Nevím, jaké jsou za vás možnosti. Naše babička 95 let je v domově v Řeporích. Od 12.3. k ní nesmíme, ale chtěla bych jí nějak pomoct, kromě dosavadních šití roušek a jiných drobností. Jak moc náročné je zorganizovat vaši návštěvu? A to je právě proč to děláme, že chceme vyslyšet tyhle ty výzvy a poslat tam nejenom sebe, ale i další umělce a vlastně otevřít a opravdu tuhletu platformu všem, nejenom tady v České republice a ve všech městech a vesnicích, ale otevřít ji i mimo Českou republiku. Ještě si chtěla říct něco? Jo, tohle to je právě úplně boží a bylo by skvělý, kdyby každý, kdo něco umí v nějakým jako v jednotlivých místech, tak fakt si vytipoval tyhle ty místa, které jsou teďka úplně zavřený a šel tam sám za sebe v rámci Kultura nezastavíš něco udělat už i třeba ať s naší nebo bez naší pomoci ideálně, ale jakoby za Kulturu nezastavíš. Děkuju moc. A ještě? Promiň. Povídej. Když jsi mluvil o tom, jak si představuji Kulturu nezastavíš za rok, tak vlastně kromě toho, že se všichni strašně, jako co jsou tomu hrozně blízko, tak se strašně nadchávají, tak vlastně ten projekt jsme zjistili v čase, protože to děláme už měsíc vlastně,
že kromě toho, že nadchává, tak strašně spojuje, protože se k nám přidali umělci, spousta jako známých jmen a asi není úplně nutné je jmenovat, protože to všechno děláme pro tu danou iniciativu a vlastně by bylo skvělé, kdyby se nám podařilo najít parťáka a spojit takhle různý projekty, různý umělce na podporu kultury a lidí, kteří jsou prostě teď víc či méně doma. Děkuju moc. A teď se spojíme se Štěpánem Kubištou, ředitelem divadla Jatka 78 a předsedou Asociace nezávislých divadel. Ahoj Štěpáne. Ahoj Rosio. Čau. Štěpáne, prosím tě, vím, že ty se účastníš teď jednání s Ministerstvem kultury za asociaci. Jaká je teď aktuální situace Jatek 78? Co se mění, co se ruší, jaká je vize, jak divadlo bude fungovat a co teď děláte? Stejně jako všechny ostatní divadla a vlastně kulturní instituce obecně čekáme na nějaké konkrétní informace, podle které bychom se zařídili a přitom tvoříme plány A, B, C až F třeba. Takže to je samozřejmě jenom jedna část naší činnosti. Tváříme plány, jak a pro kolik lidí můžeme hrát. Hrát, kdo se do toho počtu počítá a tak dále, plánujeme letní scénu, čekáme na informace, jestli ta letní scéna bude pro naše hygieniky a epidemiology nějakým způsobem přijatelnější a rozvolněnější a zároveň ten čas využíváme k tomu, na co v obvyklém provozu nebyl čas, to znamená, že budujeme, opravujeme, spravujeme a vylepšujeme. A když to trošku jako řeknu na tvrdo, tak my děláme teď například v posledních dnech to, co nám hygienici při mnohých návštěvách divadla vyčítali, pokutovali a zvukovali nás, aby jsme měli hladší dlaždičky za barem, omyvatelnější barvu na toaletách a větší trubky ve větrácích v šatnách. A jsou to ty samé věci a hygienici, které my teď honíme s nějakou informací, o nějaké informace, za jakých podmínek nám hygienických nám dovolí hrát v našich divadlech a překvapivě, jak předtím vždycky byli aktivní, tak teď jsou naprosto neaktivní a řekl bych až nebozí. Mm-hmm. Jaká je situace teď současný nezávislý divadelní scény, protože ty o tom máš asi největší přehled? Tak je to případ od případu. Jatka například mají už, jsou poměrně velké divadlo, po 5 letech mají velký velkém rozpočtu, se lépe hledají rezervy. Malá divadla, opravdu, která žijí z ruky do pusy, jsou velice na tom špatně. A ty to jsou na konci, to jsou výkonní umělci, technici a zaměstnanci divadel, kteří velice často nejsou zaměstnaní, tak ty mají opravdu problém. Takže, ale to řešíme, Ministerstvo kultury, musím říct, že komunikuje, snaží se, vymýšlí nějaké druhy pomoci, ale zároveň my víme, že to, že my potřebujeme hrát, ať už pro diváky nebo prostřednictvím toho týmu, což vy děláte krásně jako a aktivně úplně od začátku, ale přece jenom to, co je potřeba u ty diváci a pro nás, pro nezávislá divadla, ty příjmy. Takže my se snažíme přežít do doby, kdy začne hrát. A snažíme se nějakým způsobem připravovat i na dobu, která určitě přijde. A že to, že se do divadel fakt chodilo krásně do té doby, než navřeli, byly skvělý návštěvnosti, myslím, že nemluvím jenom za Jatka, tak se trochu bojíme, že to bude trvat ještě dlouho, než se to vrátí tyhle návštěvnosti a musíme se na to připravit a i prostřednictvím tady z toho, tady z té konference chci vybídnout prostě diváky, až to půjde, ať s tím neotálejí a do těch divadel prostě začnou chodit, co to bude. Já
Já děkuju moc a držím palce, ať to zítra dopadne dobře při jednání vlády a ať víme co nejdřív, kdy můžeme spustit náš divadelní program. Děkuju moc a hezký večer. Samozřejmě, jak jsem říkal, je to živě. Vy máte možnost se nás ptát, ptát se mě, Dana Vítka nebo Lucie. Já tady mám jeden z dotazů, kde všude nebo kolik těch akcí venkovních jsme odehráli a nejzajímavější místa. Já už ani nemám sám přehled o těch místech, kde Kultura nezastavíš vlastně funguje, protože se nám dostávají fotky z míst, jako je Rychnov nad Kněžnou. A to je to, o čem jsme vlastně na začátku toho projektu snili, že tím nakazíme další umělce a touhle aktivitou nakazíme další diváky. Takže dneska mám krásný ohlasy z Komařic, z Jižních Čech. Kluci hráli v Říčanech u Prahy a příští týden, to by možná mohl říct Vítek, co nás čeká příští týden, kdy budeme hrát pro jednoho diváka a kde? No já to možná řeknu tak trošku záhadně, je to prostě speciální místo, kde je taková malá budova a v ní bydlí jeden člověk a zároveň je to jeden z nejvyšších bodů v České republice. Skvělý. Příští týden bychom měli vystoupit na Vltavě. Někde si nás asi někteří lidi, kteří u Vltavy bydlí, najdou anebo všimnou. Těch aktivit je opravdu spoustu a čas ubíhá rychle. Nebojte se, my přijdeme. Lenka Kozlová, děkujeme. Budou vycházet i nějaká představení na DVD. Takhle daleko jsme ještě nepokročili. My jsme divadelní novocirkusová kampaně a divadlo. To, že streamujeme teď v tuhletu chvíli, je pro nás úplně nová zkušenost. Jsme donucený tou situací, ve které se nacházíme, tohleto dělat, ale nejistěji se cítíme na zemi, na jevišti anebo ve vzduchu, jako je Dan třeba, ten je úplně vyrelaxovaný tam na té židli. Ale čekáme na to, až diváky přivítáme u sebe v divadle, anebo je uvidíme z očí do očí a ne takhle jenom skrze objektiv. I když vzniká něco nového a zajímavého, tak samozřejmě to jeviště je nám nejvlastnější. Takže DVDčka neplánujeme a plánujeme to, abyste se na to přišli naživo kouknout k nám do divadla. Za krásná představení děkujeme, co děláte v téhleté době. Máte dotazy a ptám se teď, jestli je tam mezi vámi někde nějaký odborník, to znamená kritik nebo divadelní teoretik nebo novinář, tak samozřejmě teď máte šanci, protože za třeba 3 minuty bychom spustili záznam představení Memories of Fools z 11. března, kdy se představení odehrálo právě tady, uvidíte ho i s úvodem, který jsme 11. března naživo vysílali z Jatek 78, ale pro prázdné hlediště. Uvidíte první část představení, první půlku, pak se zase spojíme sem naživo na Jatka, takže máte 50 minut na to možnost se na cokoliv zeptat a pak bude druhá část představení. Poté se s vámi rozloučíme a uvidíme se příští týden, nebo tenhle týden v neděli u Mumborku a příští týden při slavnostní premiéře dokumentárního filmu Na krev. Takže Jirka Sedlá, ano, je. Co vás pohání, kde berete energii? Lucko, co tě pohání v projektu Kultura nezastavíš? To, že děláme něco strašně hezkého v takhle jako nepěkný době. A vlastně mě osobně nejvíc teda pohání to, já když jsem byla na tom úplně prvním vystoupení, kde zpíval Iby pro činžáky, mezi činžákama a pak vlastně přišel a z toho vystoupení a úplně byl rozklepaný a říkal, Ježíš, to je tak skvělý, já po 3 týdnech, co jsem úplně doma, jako bez lidí, tak najednou vůbec nespívám, nemám jako publikum, nikdo na mě nekouká. A tak najednou jdu z kůží na trh, protože tady zpívám pro lidi prostě do okena tak a oni jsou nadšený, já jsem úplně nadšený, děkuju. Takže to jsem měla slzy v očích a to je pro mě, to je to, co mě pohání. Vítku, pro tebe stejná otázka. Já to mám trošku podobně jako Lucie. Já když jsem dneska doma sledoval radar s počasím a volal jsem hercům, kdy začne pršet a do toho mi přišlo video, kde hráli v domově důchodců na západě Čech a bylo tam několik lidí, kteří se na to koukali z balkónu a z oken, tak mě to prostě dojalo a měl jsem pocit, že tohle to má smysl. A to, že ty reakce jsou z obou stran, ať už umělců nebo diváků, tak silný, tak si myslím, dokládá to, že v dnešní době prostě kulturu potřebujeme možná ještě víc než kdy jindy. Dané, stejná otázka?
Já mám pocit, že já jsem taková ta jako koncová složka, která načerpává absolutně vlastně nejvíc energie přímo od těch diváků. A to je jakákoliv reakce je vlastně skvělá. Měli jsme jednu takovou situaci, kdy paní na začátku byla lehce rozčarovaná, že jsme vlastně přišli do vnitroblku, který nebyl ale úplně uzavřený, bylo to víceméně skoro veřejné místo a po 5 minutách stála v první řadě, natáčela si to, tleskala. Takže jsme vlastně najednou jako dostali toho diváka na naší stranu. A potom mě vlastně nabíjí i práce celého toho realizačního týmu. Vidím prostě produkci, režii, všechny ty lidi, kteří zatím stojí a kolik obrovský práce na těch přípravách tomu musí dávat. My už jako opravdu jdeme jenom pobavit toho diváka a slízneme tu smetanu, ale já když vidím, kolik toho úsilí jde i z té druhé strany, která není vidět, tak je to pro mě velkým hnacím motorem. Lucka ještě? Já se ještě hlásím, protože mám pocit, že padla otázka, kolik jsme toho už zrealizovali. A ano. Která nebyla zodpovězená, myslím. Taky odpověď. Tak, děkuju. Ne, já jsem na to fakt strašně pyšná a vlastně na všechny lidi, kteří jsou do toho zapojení. A tak v tuhle tu chvíli se dá říct, že jsme zrealizovali si asi přes 80 malých vystoupení a zapojilo se tuším přes okolo 70 umělců. To je skvělý. Takže to je boží. Děkujeme. Já sám za sebe vlastně ta možnost tvořit v těch podmínkách je ta největší energie, kterou teď dostávám, protože kdybych nemohl tvořit a nemohl dělat to, co umím nejlíp, tak by vlastně tato doba mě, si myslím, úplně zničila. Takže každým dnem, kdy mám možnost a vidím, jak se vlastně rozrůstá tahle ta iniciativa a to, že máme možnost být tady v domácím divadle a být s váma spojený aspoň tímhletím způsobem, tak dodává tu největší energii. Takže jestli máte, koukám, že je tam Veronika Štefanová, tak jestli Veronika se chce na něco zeptat, protože za malou chvíli budeme pouštět záznam představení Memories of Fools. Jak jsem říkal na začátku, děkujeme 2023 divákům, kteří nás podporují. Vybrali jsme přes 900 tisíc korun a samozřejmě stále nás můžete podporovat na platformě darujme.cz. Protože určitě vaši podporu budeme v následujících dnech a týdnech a měsících asi potřebovat. Takže jestli vás ještě zajímá, co a neslyšeli jste, co nás čeká až do 8.6. s výhledem do září 2020 a dál, tak se ptejte. Uvidíme se za 50 minut po první půli představení Memories of Fools. Kdybyste se chtěli ptát, pište do komentářů na Facebooku nebo na našem YouTube. A teď v tuhle tu chvíli si užijte představení Memories of Fools z 11. března zde z prostoru Jatek 78, kdy jsme poprvé hráli pro prázdné hlediště. Děkuju vám moc za dnešní večer a my se uvidíme za 50 minut právě tady. Hezký večer. Dámy a pánové, tak máme za sebou první půli našeho představení Memories of Fools, kterou jsme odehráli tady naposledy 11. března pro prázdní hlediště. A teď následuje taková krátká přestávka. Během té přestávky se vrátíme k tomu, co jsme dneska říkali před představením a k tomu taky jsou tady dnešní hosté, což je Dan Komarový, tak neznal, a Lucka Medunová za Laputiku a za Kulturu nezastavíš, za Cirk Laputika Alive. Takže protože vysíláme naživo, máte možnost se nás ptát nebo komentovat to, co jste zaregistrovali, že se nám za těch pár týdnů podařilo. A pokud vás zajímá něco, co chystáme v těch následujících týdnech a měsících, takže tady mám komentáře od Viktorky Georgievové, která s námi začala nedávno spolupracovat a právě se účastnila aktivit Kultury nezastavíš v Ostravě. Děkujeme, že jste tohle vymysleli, protože připojit se k tomu bylo nejlepší rozhodnutí. Anna Agapová, zdravím z Brna a děkuji, že pomáháte zvládat karanténu. Neměla jsem možnost přijít na vaše vystoupení v Petrohradě a teď tu promeškanou možnost nahrazuji každý týden. Bára Hlouchová, viděli jsme toto představení v březnu naživo, skvělé vystoupení, parádní hudba, CD mi hraje v autě pořád dokola, moc vám fadním, jste úžasní. Takže pokud máte jakýkoliv dotaz, my jsme
před představením mluvili o tom, co se nám podařilo v uplynulých týdnech. Vysílali jsme 13 unikátních večerů v rámci Cirkla Putika Alive, přežít díky přímému přenosu. A taky jsme založili a iniciovali vznik Kulturu nezastavíš. A teď bychom chtěli tuhletu štafetu předat vám, umělcům, kterým chybí publikum, kterým chybí jeviště, tak hledat v tuhletu chvíli ty nejbezpečnější hlediště a jeviště i v téhleté době. Zítra by se měla vláda vyjádřit k tomu, za jakých podmínek budeme moci hrát, ať už venku nebo vevnitř. Takže zítra se rozhodne o tom, kdy a jak otevřeme tenhle ten divadelní prostor Jatka 78. Takže pokud máte dotaz, tak se určitě ptejte, protože teď nás čeká 10 minut, kdy si tady budeme povídat. Samozřejmě si dejte drink, nebo se můžete teď jít osprchovat, pokud vás nebaví to, co tady říkáme. Protože minule se na tohle představení díval někdo z vany, a děkoval za to, že to byl krásný zážitek. Takže si nás můžete vzít teď kamkoliv vlastně, ve vašem bytě, do koupelny, do kuchyně. Můžete nám zatleskat po tomhle představení takovýma těma přihlouplejma emotikonama. Tyjo, my budeme odborníci na online komunikaci. Solen Bailey se kouká, ta, co hraje právě, ahoj Solen, ta je asi ve Francii, ta, co hraje v představení právě Memories of Fools. Tak jo, pojďme ještě chvilku. Můžeme, Lucko, Kulturu nezastavíš. Projekt, co, protože jedeme asi měsíc, co ti utkvělo v hlavě, který místo, kde se tenhle ten projekt odehrával a kde by si třeba takovýhle projekt chtěla v následujících dnech nebo týdnech vidět? Jo, no, pro mě je fakt pořád nejsilnější to nadšení všech zúčastněných, takže to je to, co, to je asi to, co se mi vrylo do hlavy, jakoby nadšení těch jednotlivých lidí, kteří se zapojili. A místo, já si myslím, že to je úplně jedno. A místo nevím. Místo úplně nevím, já si myslím, že to může být úplně jako jakýkoliv místo, ale co mě vlastně na tom jako strašně i baví a nadchlo, a dneska jsme o tom mluvili na jedné schůzce, tak bylo to, že vlastně z herců Putiky se třeba staly promítačky. A že já úplně miluju Weissiho, Jirku Weissmana, jak v nějakém představení Putiky jakoby tverkuje. A tverkuje líp než Beyoncé, troufám si říct. A teďka ten samej kluk, ten herec, prostě sedí někde před panelákem a promítá film na zeď a mně to přijde prostě úplně boží a podle mě prostě jsme vytvořili nejvíc sexy promítačku na světě. A tím se dostávám samozřejmě k tomu, že pokud byste chtěli ne jenom Cirkla Putiku, ale kohokoliv, jakýkoliv umělce, tanečníka, muzikanta, herce, tak nám můžete psát a my se budeme snažit vám tohle to splnit, protože takhle jsme dneska vystupovali na několika místech, kam si vlastně lidi pozvali a chtěli vidět trochu kultury. Takže máte možnost nám psát do komentářů nebo psát na náš e-mail, kdybyste trošku kultury chtěli pod vašimi okny, před vaším barákem, na vaší zahradě, na vašem náměstí. Hrajeme minimálně pro jednoho diváka a maximálně teď vlastně pro 10, a nebo pokud máte krásný panelový dům, kde vás je třeba 400 a budete na to koukat z bezpečí vašich domovů, tak budeme hrát i pro 400. Vítku, prosím tě, ty jsi režíroval několik homeworků. Který homework, teď myslím přímo to dané číslo, který nám zaslali cirkusoví umělci vlastně fakt z celého světa, tak tě nějakým způsobem zasáhlo? Tak na jednu stranu to byl určitě teď náš speciální host u posledního homeworku, Niko Pires, který se soustředí na, nebo jeho disciplínou je Diabolo, a to, co i na videu předváděl, tak prostě se člověku i u toho videa zatajoval dech. Ale vedle toho mě prostě fascinuje, co za všechny možné věci jsou cirkusáci schopní vymyslet, jak experimentují ve svém bytě, na své zahradě,
jaký příběhy do toho přinášejí a vkládají, anebo jaký dovednosti se snaží nějakým způsobem posunout do prostě jiných sfér, než jak je to běžný třeba ve zkušebně nebo na nějakém běžnějším místě. Takže vidět zavěšený kruhy, vidět lana, vidět všechny tyhle ty běžný, nebo ty věci, co jsou běžný ve zkušebně u nich doma, je prostě krásný zážitek. Myslíš si, že ty jako režisér si z této doby karantény a z té práce, kterou teď děláš, můžeš něco vzít pak do té svojí v uvozovkách normální režijní práce? Tak já myslím, že asi nejvíc ze všeho mě to naučilo se rychle, okamžitě rozhodovat a neustále vytvářet a vymýšlet nový a nový varianty toho následního řešení. Super. Ptejte se, ať se neptám jenom já, protože teď máte možnost spolu vytvářet s náma tenhle ten večer. Na komentářích na našem Facebooku prosím o kulturu na adresu Žipská 23, bez kultury nelze žít. Dovezeme. Samozřejmě vím, kdo to píše, je to jeden z kmenových a zakládajících členů Cirkla Putiky, Jirko, neboj, myslíme na tebe, brzo se tam dostaneme. Takže ptejte se, teď v tuhle tu chvíli, Dane, ty jsi s náma 10 let, 9 let? Já si myslím, že už je to 10. 10 let. Já vlastně nevím, kolikátýho dneska je, ale myslím si, že už to zhruba těch 10 let bude. A ty jsi byl zrovna jeden z těch aktivních teď v rámci homeworku. Jaký to pro tebe bylo dostat zadání, vlastně tvořit doma v karanténních podmínkách? Jaký byl pocit vlastně? Být mimo kolektiv, být s rodinou, děti ti běhají všude kolem a ty máš něco vytvořit, co budeš sdílet s lidma na úplně jiný platformě, než je jeviště a hlediště. Vlastně, když to bylo úplně na začátku a šlo to ještě s tím zadáním, tak to bylo relativně jednoduché, když tam byly k tomu nějaké noty nebo mantinely. A hlavně já jsem to na začátku vytvářel i trošičku se záměrem pro naše cirkusové studio a pro děti, které vlastně teďka nedocházejí na svoje hodiny. Takže jsem využíval k tomu své děti. A udělali jsme si z toho jako skvělou denní zábavu, kdy já jsem mohl trávit čas s dětma doma a zároveň vlastně být nějak aktivní a lehce tvůrčí. A potom vlastně, když to prošlo dál, tak ono je vždycky ve čtvrtek ve 12 hodin je uzávěrka. A já od pondělí, co zhruba jako v neděli se podívám na homework, tak dostanu nějaký nápad a až ve čtvrtek ráno mě napadne něco natočit. Takže většinou ráno vstanu v 8 hodin a do 12 něco točím, střihám a rychle to posílám ještě produkci, aby jako něco s tím udělali. Ale je to, nebo na začátku a vlastně i teď, je to pro mě aspoň nějaká vzpruha z domova trošku tvůrčím způsobem něco dělat a nějak se jako zapojit. Pro ty, co jste nestihli začátek dnešního večera, tak já lehce a rychle zrekapituluju, co nás čeká v následujících týdnech. Příští týden ve středu premiéra dokumentárního filmu v režii Erika Knopa Na krev, která sledovala posledních 5 let naší kampany. Měla to být původně kinopremiéra. V kině sice budeme, ale tenhle ten film bude nejprve k zhlédnutí online, takže jste všichni zváni na příští týden na 8 hodinu. Následující týden odehrajeme představení La Putica, ale tentokrát ne v divadle a tentokrát ne jako divadelní představení, ale budeme se snažit o filmové zpracování naživo, které bude inspirované naším představením La Putica ve skutečný hospodě, ve skutečný putice, která bude mít nějakého ducha. A teď tuto hospodu hledáme a vybíráme, takže pokud máte tip, posílejte. To je 13. 20. května. Se přestěhujeme z Prahy do Ostravy a budeme hrát v dolní oblasti Vítkovice, kde se má konat festival Colors of Ostrava. My jsme se ho měli účastnit s představením Hany a měli jsme tento festival zahajovat. Tak se tam vrátíme už v květnu a budeme oživovat tenhle ten industriální prostor. A 25. května podle vládních nařízení otevřeme divadlo Jatka 78 pro takový počet diváků, co nám tahle ta nařízení umožní. Takže to je výhled do konce května a 8. června i v těchto podmínkách budeme zkoušet a zkoušíme a uvedeme premiéru nejnovějšího projektu s názvem Kaleidoskop, se kterým se vydáme na tour po České republice
a doufám, že na Jatka 78 sem dovnitř do tohoto divadelního sálu se vrátíme v září. Budeme otevírat letní scénu, samozřejmě dle všech nařízení. Takže pokud máte dotazy, tady ještě nějaký, jo, někdo chce vědět playlist představení Memories of Fools, byl by songlist a poslední píseň byla nabíjející. Další, jo, ano, tak tady už se to píše, už se to distribuje. Takže dáváme poslední dvě minuty na otázky. A samozřejmě nás můžete podpořit, a to se taky i během dnešního dne děje, protože když jsme začínali, tak nás podpořilo 2023 lidí a teď se podpora zvedla na 2031 lidí a v tuhle tu chvíli jste nás podpořili částkou 942 868 korun. Neuvěřitelný. A samozřejmě, kdo nebyl na začátku, část těch peněz, protože zrušením 10 představení Memories of Fools Cirkla Butika přišlo asi o 1 400 000, tak jsme neinvestovali na tyhle ty ztráty, ale investovali jsme část těch peněz na chod Cirkla Butika Alive, na vytvoření všech těch unikátních večerů a projektů, na střih našich představení, které nikdy neměly spatřit světlo světa v téhletý podobě, na vytvoření homeworků, na vytvoření kulturu nezastavíš, aby ten projekt mohl fungovat. Takže jestli mě teď slyšíte, tak já na to koukám, teď je tam 2031 lidí a pokud nás chcete podpořit, tak můžete teď a já vás uvidím, že jste to podpořili, protože tam bude 2032. Na což máte teď v tuhle tu chvíli už poslední minutu, protože se pustíme do druhé půlky našeho představení Memories of Fools za chviličku. Já si ještě zkontroluji na svém mobilním telefonu, jestli tam není dotaz na Lucku, Vítka nebo Dana. Ondra Hlaváček se dívá, Solen Bailey zdraví, ale dotazy nejsou žádné, takže já poděkuju za aktivitu a za energii všech těch tří lidí, kteří tady sedí, protože bez nich by nefungovalo Cirkla Butika Alive, bez nich by nefungovalo Kulturu nezastavíš. Děkuju Ludce, děkuju Vítkovi, děkuju Danovi. Děkuju všem, co se podílejí na dnešním večeru. Děkuju Kubovi Jelenovi, který sedí právě naproti mě a drží tu kameru. A děkuju vám všem, co to sledujete. Užijte si druhou půlku našeho představení. Pokud nás chcete u sebe skoro doma, tak jsme vlastně takový jako umělecký escort service, takže si nás můžete zavolat. Já vám přeju krásný zbytek dnešního večera. Užijte si druhou půlku představení Memories of Fools a příští týden, prosím vás, všichni v obleku, ve slavnostním, protože bude slavnostní premiéra dokumentárního filmu Na krev. Já vám přeji krásný zbytek večera, dobrou noc a hezkou druhou půlku.